Takže hrad Chlum, jedná se o zříceniny gotického hradu na ostrohu 15 km jižně od Čáslavy, od silnice ve stejnojmenné vsi, vzdálen asi 150 metrů. Hrad byl založen roku 1260 jako opevnění, které později bylo doplněno v 15. století. Počátkem 17. století byl hrad přestavován a za 30leté války byl pobořen. Byl kolébkou významného šlechtického rodu Slavatů z Chlumu. Do bývalého hradiště zasahují v dnešní době rekreační objekty. Tyto stojí na místě bývalého příkopu a valu. Hradiště bylo čtvercové, na východě chráněno rybníkem. Z bývalých staveb se dochovaly zbytky zdiva hradního paláce vysoké až 8 metrů. Dále se na hradišti nacházejí rozlehlé, několika prostorové valeně klenuté sklepení, jehož část zasahuje až do zahrad, nebo respektive podzahrady současných novodobých rekreačních objektů.